Dobrý večer všem fotbalovým faninkám a fanouškům při sledování fotbalové ligy mistrů. Dneska je na programu třetí gol ligy mistrů skupinové fáze FC Viktoria Plzeň versus FC Barcelona. Dámy a pánové, Viktoria Plzeň zatím po dvou kolech, kdy se jí podařilo porazit Inter Milan a Borussia Dortmund na prvním místě 6 body. Končí před FC Barcelonou. Která má 4 body. Úvodní výkop má FC Viktoria Plzeň. Tak věřme, že nazbírá nějaké další body do skupiny. Takže byla výhra. Procházka. Ale už tak, kdo by to byl čekal, že Viktoria Plzeň bude mít slušný bodový náskok před giganty, jako je Borussia Dortmund, Inter Milan a FC Barcelona. Hned ve třetí minutě žlutá karta dostávají Dembele. Tady se rozhrává na Řezníka. Řezník. Hořava. Alvách. Jde na předávka na Kajambu. Kajma bude centrovat. Ale nenašel Krmenčíka, to je škoda. Dembele. To můžeme vidět, Režel nabízí tabulku. A chce být teda pozadit na prvním místě. Ale pozor na Dembeleho. Hlubník ho nestíhá úplně a naštěstí. Dembele trefil. První závar. To je mzený. Může to byla ještě teď, ale vždycky. Takže by si měl kopat roh. Ano. Je to tak. A se zdává nakrátko. Dembele. Proti němu Kajamba, ale nevzral na něho. Artur. Lengelt. A hruša. Se on začíná hrubit. Co na to? Perinca. Hořava. Ten balon odskočil, ale naštěstí ho udržel Řezník. Kajamba. Kalvách. Lukáš Kalvách. Oba ho nestíhá. Centruje. Je tam Hořava Krvenčík, ale... Jenom mu vedlo tohle vyčkovat. Výborně Řezník. Center. A ke Krmenčíkovi se to nedostalo, bohužel. Rakitič.
Messi. Taky pič. Dobrně, pozdravím. Řezník. Vazové. Vazování pro Viktorku. Kajamba. Umník. Kajamba. Řezník. Je to nějaká lacha. Znovu řezník a bohužel offside. A kabá do offsideu. 19. minutě. Ano, offside bohužel jasný. Takže z toho nemohlo být nic. Viktorii Plzeň. Kajo zahrává. Centrem se snažil najít Suareze, ale naštěstí se mu to neprařilo. Karinca. Karamba. Řezník, teď on tam měl offside. Řezník může postupovat. Bude centrovat. Přidává Kajamba! Čel Kajamba, to je škoda, dámy a pánové. Výborný základ, tak se dělá. 22. minutě. Obrovská šance, Viktorie Plzeň. Celý gola. Nádherná akcička. Aspoň roh bude kopat. Chce Viktoria Plzeň. Klidně ho zábavu zahrává. Na Řezníka, ale přesně Limberský. A Rakitič. Alba. Dembele. Busquets. Suárez. Messi. Suárez. Výborně Pernica. Řezník. Kajemba. Škoda. Ale aspoň auto je hazování. Teď dostane u balónu. Já si trfám tvrdit, že Viktoria Plzeň je zatím lepším týmem než Barcelona. Procházka. Hořava. Hala. Řezník. Kajemba. Hala. Musí vystřelit, tak konec ne. Menší do balónu. Přijeme na Procházku. Procházka na Hořavu. Hořava první na Krmenčíka. Ale to hodně zajímavě. Teď Krmenčí tvoří. Procházka. Hořava. Krmenčík. A bohužel prostě zbraný. Ale to je švegen. Hořava nemohla nějak výrazně ohrozit. Na té druhé minutě. Alba. Out. Alba. Rakitič. Suárez. Rakitič. Messi. Neobránění holi hráči Plzně, ale naštěstí. Až teďkom. Kalvach. Řezník. Kalvach. Kaska. Kalvach. Řezník. Kalvach. Kajamba. Ale nevzdál. Dembeleho. Dembele z druhého balónu. Zase na Rakitiče. Dembele. Rakitič. Dembele z druhého balónu. Vystřelil a naštěstí. Třeba nebyla tak výrazná. Měla ohrozit, ale že už kup. Vítáte nemůže. Pernice. Řezník. Je to trošku opatrnější. Hráčů, které je Plzeň. Rakitič. Rakitič, Dembele. Moje Kajamba, ale podle se mu úplně stát balon do bezpečí. Kladu Plzně. A teď Hořava. Krmenčík.
Krmenčík. Mřava. Či Barcelony se ubránili. Takže nastavený čas, 2 minuty. Máme tady poločas. Dámy a pánové, tak zatím je to 0-0. Ale šance byly na obou stranách. Je Viktoria Plzeň. Byla dobrá. Mám si říct, že byla lepší trošku, no, ale i když má sebe šanci do Barcelony, ale Plzeň se nemá za co stydět, jako. Nádherný zápas. V prvním polčase. Vidíme, co přinese ten druhý. Znamená statistiky. No a na střely je to celku vyrovnaný. Barcelona měla jednu celu navíc. A je držení míče. A to je hodně v straně Viktoria Plzeň. A půjde se do druhého poločasu a víme, že Viktorka uhraje minimálně remízu. Nebo doufejme, že tu výhru. Ho zehráli. Rakitič. Musket. Tady nic zažitá karta, tak to je typu, já nevím, co. Tak do prvního poločasu ještě. Asi bude centrovat. Pozor! To byl tuším Suárez, to tam zakončoval. Se neostávat. Musí plzeňští hlídat. Imberský u balónu. Přinější hráč Viktoria Plzeň. Přesný kádru. Tam tu. Přinější. Tam je to ještě. Kopic. Procházka. Hudník. Pernica. Kalach. Kaska, Imberský, Bík, Kaska, Pic. Je to takové opatrnější, když to čol, ale když na to dojde, tak se to trochu podaří, ale Mořava teďkom doprostřed branky. Ještě teď s tím nemám žádný problém. Dneska spíš takový kombinační fotbal. Ten mě drží balón. Takže dobře. Takže jsem dneska hodně kombinovat. Nějaké šance. Chyt góla. Kdo to pokouší Honza Kopic. Přihlávka Krmenčíka. Krmenčík se před banky. A je to 1-2, dámy a pánové. Michal Krmenčík se prosazuje v 60. minutě proti FC Barceloně. Nevěřitelná záležitost. Viktoria Plzeň vede 1-0. Neuvěřitelná věc, dámy a pánové. Zase to Ter Stegen vykryl, ale Krmenčík naštěstí se mu povedlo z drážky vstýtit gola. A Viktoria Plzeň vraje 1-0 v 60. minutě. Tak Krmenčíkovi se podařilo trefit jak proti Borussii, tak teď i proti FC Barceloně. Hned je to veselější. Viktoria Plzeň vede 1-0. Pozor na odpověď Barcelony. Když Viktorka dala gola Borussii, tak hned odpověděla, byl to 1-1. V tom štěstí Messi, přesně. Štěstí pro Viktorku. Přidali, když se to Rakitiče šel do hry vydal. Opět. Kaska. Kořava. Opět. Kořava Liberský.
za vás. Mám šít. Tady je střelec, strašný zápasu. Teď je Plzeň teďka krásně chytil balon, Hořava střílí, tyčka. Tak to je škoda. V 68. minutě. Krásné zachycení balonu Michála Kremenčíka. Přidávka na Hořavu a Hořava do tyčky. Jdou se věci v tomto zápase. Tak Kremenčík hraje výborně. Chtěl slinu, ty robí celou gola teďkom. Přidávka na Hořavu znovu. Teďkom těsně vedle, dámy a pánové. Tak to je nádherný. Nádherný druhý poločas. Nový druhý poločas. Pohledu Viktoria Plzeň. Doufáme, že to vydrží až do závěrečného hvizdu. Bubník. Berský. Opět. Hořava. Kajemba. Jel Kajemba, nedostal se. Obrance, pracovní. Kajembele. Je hodně nebezpečný, když tomu dojde, pozor na něho. To prostě mají úplně pod kontrolou až Hubník. Rohový kop pro FC Barcelonu. Ještě za 30. minutě. Bude přidat i Viktoria Plzeň. Tohle Viktor je do hry. Jan Kovačík. Tady máme to střídání. Hrává taky dneska výborný zápas. Škoda té tyčky. A se uvidíme, co ho přivede. Jan Kovař. Barcelona taky střelila ještě místo Artura De Jong. Teďko naštěstí. Smutnou dávkou štěstí se plzeňští ubránili. Hubník. Mi to trošku uskočilo. A barcelonští vezou útok. Semedo. Suárez. Dembele. A Hruška. Jako těžší to teďkom bude, když Torka vede. Musí překonat. Přežít ten tlak. Závěrečný. Barcelony. Bude to nic hrozké. Jednomu z nejlepších klubů na světě. Chápu. Vážený. Pit. Na tom se ubránili. Alba. Tady Alba. Ten Kopic nestíhá úplně. Na pět je docela Kopic zrychlil, ale... No! Kopic naštěstí v tom centru. Pozor, teď to úplně nevyšlo. Messi. Plzeňští se ubránili. Ale ne úplně ještě. Dembele je u balónu. Dembele přidávka na Semeda. Semedo naštěstí. Máme tady další střídání. Místo Joela Kajemby prvé do hry. Adam Hloušek. To je ještě minuta. 9 a 80. minutě, kdy Viktoria Plzeň vede 1-0. A Barcelonci taky střídali místo Luise Suárez, přišel do hry. A to nějak Griezmann. Posílá za Atletico Madrid. Naše Rafka na Kovaříka, Honza Kovařík. Přijává na Kremenčíka. Víme to, že bude Kremenčík, ale... Tak jsem si ubránil. Jan. Asi. No bude Jan. A Lionel Messi. Balon. Němu Hudník. Úplně si neobránili plzeňští ještě. Jordi Alba. Výborně. Výborně, tady závěrečný hvist. Viktoria Plzeň i ve třetím zápase vítězí a poráží FC Barcelonu 1-0 a
tabulce a dámy a pánové, 9 bodů. Neuvěřitelná věc. Viktoria Plzeň vyřízla postupem. Kdo by to byl řekl před začátkem. Moderní fotbal předvádí Viktoria Plzeň ve skupině Ligy mistrů. Začal se jí porazit Inter Milan, Borussia Dortmund a teď i FC Barcelonu. A jedný zápas dneska. Chceme si připomenout gól Michala Krmenčíka. A ještě škoda. Škoda té tyčky. Myslím, tady je tuším, se necháte minutě. Ne, tak. Tady asi mít nebudem, ale taky to byla velká šance. Tady Hořava mohl zvýšit náskok. A tady máme statistiky, ale Barcelona na střely o trošku lepší, ale to nás vůbec nemusí zajímat. Udržení míče měla Viktorka lepší. Tady padl nádherný zápas dneska. Viktoria Plzeň porazila FC Barcelonu 1-0. Můžeme vidět, Viktoria Plzeň vede skupinu o 5 bodů po třetím kole, tak věřme, že v odvetě taky uhraje nějaké ty body a zajistí si postup, dámy a pánové. To bude z dnešního zápasu všechno. Já se budu těšit u toho dalšího. Mějte se a příjemný zbytek večera. Přeji Daný Vávra.